limity do prázdnou 16.35. Pokoří 2.16.35, protože v Slavbách to bylo 2.16.90. Kousek za hitem. Srství Evropy, Barbara Závadová 29.59 a Kousek 29.95. Jak říkal Ondra, Barbara Závadová, ta už limit splnila v tom rýdu, který jsem si přemohlásil, bylo to mistrovských výsledů, nevím, jestli se to utrhnu správně do rýdu, jestli to bylo to, který ještě vzývní, kdo ví, ale tam splnila právě limit na tuto disciplínu, na 20 metrů, pohový závod, mistrovství Evropy na Moskvě. Barbara Závadová, ta byla také čas 2.16.45, letos na mítingu v Římě, na sedmi pahovcích se sekoli. Tam byla čas 2.16.45 a teď nakonec Barbara Závadová 2.14.19, Simona Baumertová 2.14.23, takže obě dvě potvrzený limit. A třetí je tam za 2.16.04 Kristýna Horská, která má rovněž splněný limit do Glasgow. Velký potlesk pro Inu Horskou, prosím. 2.16.04, časy na tabuli jsou oficiální, takže platí to, co je napsáno a co je dáno. 2.16.04, další limitářka pro Evropu, Kristýna Horská.